Slyšíš mě dobře, jo? Jo, můžu ještě. Kam se mám koukat? Tam asi, že? A vlastně... No, dělá takhle. Dobře, tak já. No, teď mi to vypadlo. Jo, super. Okay, něco jsem tam měl připravené. Kde jsi byla na Erasmu a jak dlouho? Byla jsem teda ve Finsku a byla jsem tam 5 měsíců. Na Erasmu v hlavním městě Grónska, v Nuku, kde se nachází jediná grónská univerzita. Ve Slovinsku, v Lublani přímo. Byl jsem přes program VIA do Arizony ve Spojených státech. Byl jsem s přítelkyní ve Slovinsku, v Lublani, na jeden semestr a bylo to boží. Dal mi zkušenost, kterou bych jen stěží získal něčím jiným, si myslím. A je možná škoda, že předchozí generace takovou možnost neměly, protože vám to otevře mysl, otevře vás to světu. Určitě i odvahu. Odvahu, že to jde, i když si moc nevěříš třeba v jazyce, nebo tak, tak jde to všechno. Hodně to obohatí, jako poznají nové kultury, nový styl života, stanou se možná samostatnými. Jako já jsem šel prostě za tím zážitkem, za tou výzvou prostě a jakože si tím jednak splním sen a jednak jako překonám sám sebe. Největší strach jsem měl asi z toho, že se nějak nedomluvím nebo nebudu pořádně rozumět na těch přednáškách tomu učivu. Protože když jim řeknu, že ať se nebojí, že to každý zvládne a že jim to pomůže v angličtině, tak oni stejně nepojedou. To asi nejde to někomu jak vštípit do hlavy, že pokud lidi rádi cestují, rádi poznávají nové věci, tak oni tam pojedou. Dodá jim to odvahu a sebevědomí, to určitě jo. Taky v tom, jak v jazyce, tak i ve škole, protože jakmile jako třeba jste jenom trošku nervózní z toho, že něco nezvládnete ve škole tady a pak to zvládnete v angličtině někde jinde. Úplně v pohodě, vlastně jako mě až překvapilo, jak intuitivně to jako ze mě lezlo někdy a vlastně jsem jako nad tím vůbec nemusel přemýšlet. Ale připadalo mi jako, že mluvím strašně špatně, ale ukázalo se, že to není tak špatné. A pokud je ten jediný problém ta angličtina, tak na tom se dá taky zapracovat. Zpětně můžu říct, že ty obavy jsou úplně přirozené a že je asi má každý, ale je to něco, co vás brzdí zbytečně a pokud chcete být ze sebou spokojení, pokud se chcete někde ve studiu i v životě posunout, tak jim musíte čelit. Pěte, protože máte příležitost, která se historicky nikdy dřív nebyla a nevíte, jestli ještě v budoucnu bude. A já bych jako za tu zkušenost prostě platil zlatem, za ten zážitek, za ty lidi a hrozně silné bylo loučení. My jsme jednak s tím místem, fakt srostli a já jsem zjistil, že mi ti lidi fakt přirostli k srdci. Jako chyběli mi dlouho, chybí mi doteď prostě a kdybych měl jako možnost, tak se s nimi jako potkám.